Máme tady další celokovový kršo. Celkem nic nového, klidně podobný třeba modelu Cryo. Jmenuje se Radar. Krabička je standard, nic v ní není. Jenom pytlíček proti vlhkosti. Já jsem přemýšlel, proč Radar, tak jednak Kersho už těch nožů udělal tolik, že vybírat pro něj jména už musí být docela těžký. To už je jak u nějaký chudý ševcovský rodiny, který mají 16 dětí a pak přemýšlej. Bylo to v Dasbojánovi a Panderhloj, že už nevěděli vlastně, jaký jméno mají použít, že už všechny měli. Já jsem přemýšlel, proč Radar, dokonce mě jako pamětníka napad Radar O'Reilly ze seriálu Mesh, ale ono to tady je takový prostší, že by to měl být nůž, který byste vy měli mít na radaru. To je jako by přenesený z reklamy. Menší EDC s chromolibdenky s podporou otvírání fliprem blackwash úpravou, která pokud je takhle na celém noži, jak mám rád ty celokovový nože, tak pokud je ta úprava úplně stejná na celém noži a je zrovna takováhle temná, tak to nemusím zrovna, i když tady to není zas tak strašný. Tady se úplně nestrácí ten tvar v tom. Uvidíme, jak bude vypadat na fotkách. Tak záleží, jak se ty fotky taky povedou. Vypadá celkem robustně na tu malou velikost. On je malej, to je po 4 palce, 3,80, možná 3,75. A zaokrouhli to na 3,80, čepel 2,90. V otevřeném stavu 6,7 palce. Jak jsem říkal, chromolibdenka 8, CR13, molybden vanádium. Podpora otvírání. 4-násobně přeměstitelný klips. A jinak celkem standardní, pěkný kršo pro milovníky menších celokovových nožů.